Vítejte zpět, přátelé, u 51. dílu na průchod hrou Dark Souls. Já jsem Pišťuch a v poslední díle jsme tady řešili Loganův quest. Já jsem se tam, musím přiznat, musel jsem se podívat, musel jsem si zagooglit a zjistit si vlastně, co dělám blbě. A ono vlastně, byste na to přišli, když byste byli kouzelníci, ale nicméně my od něj potřebujeme koupit všechny ty jeho kouzla, jo, který on má u sebe. Jo. Což teda bude stát hodně peněz. Teda hodně duší, že jo. Spapám všechny, co u sebe mám. Tuším, že ty nejdražší, co tam měl, tak jsme... No... Spapal jsem všechno, ano. Oh, there you are. Oh, this person. Tak, potřebujeme od něj koupit tenhle ten, jasně. Tenhle taky od něj koupíme, taky. Jo, super, tak mi to úplně vyšlo, to je úplně na přáníčko. Tak. Come again. The knowledge here is limitless. I would absorb it, then share it with you. Who are you? Stay clear of my work. Curses upon you. How dare you disturb me? Vidíte, už se s náma nechce bavit, jo. Teďka v momentě, kdy odlognu, zaloguje se zpátky. Jo, výborně, takže přesně tak to je to, proč jsem to nemohl předtím vlastně udělat, je to, že musíte si od něj koupit úplně všechny ty kouzla. A teďka, když se vydáme zpět, tak mě nebavíte. Tady si zabiju toho lučišníka nejdřív. Radši si dáme hýleček. Asi tenhle ten je lepší. Přivoláme si Víta. Se skovám za zeď, počkám, než přijede. Tak je tu. Tak a vlastně v momentě, kdy on se takhle s váma přestane bavit, tak teďka, když vyjedeme nahoru, a máme už od něj nakoupeno všechno. Tak by měl být tady nahoře a měl by tady na nás čekat, tady vlastně, kde původně byl ten safe. Ten drak, kterýho jsme zabili už dávno, před minulým dílem. To je prosím tě, ať tam je. Jo, vidíte ho? Je tam. Čeká na nás. A už je z něj totální holou, že úplně totálně blázen. Že kouzlí samozřejmě ty... Ty super kouzla, co má, co se naučil, že jo. A my ho zabijeme. Oh,
You are now dead, Logane. A získali jsme z něj magie bílý dračí dech. Taky. Velký klobouk a cínový katalyzátor krystalizace, což je úplně... úplně skvělá... skvělá zbraň. Aha, nemáme... nemám statistiky na to, abych to používal. Potřebujeme mít 32 do inteligence, máme jenom 25. Nevadí. Použijeme homebonu. Kost k domovu. Tak. Jo, já jsem si tam neset. No, to vůbec nevadí. Vodové archivy. A vrátíme se. Potom, co zabijeme Logana, tak se vrátíme do vévodových archivů. Počkej, jak to, že jsem tak těžkej? Co pak to? Jo, protože mám tu... jasně, protože mám ten jeho katalyzátor u sebe. A máme jeho klobouk. Teď je ze mě pořádnej Gandalf. Docela neúnosné. Tak. A v momentě, kdy se vrátíte sem zpátky, tak se tady objeví, co on seděl, tak se tu objeví truhla. Roba mudrce, cestovní rukavice, cestovní boty, to je vlastně jeho oblečení. A jeho katalyzátor, ten je úplně super. Jo, sledujte. Jo. My zkusíme. Zkusit, budeme používat zatím tenhle ten. Tak. No, a tím jsme vlastně ukončili ten Loganův quest. Totálně jsme ho vyřídili, všechno jsme si vyřešili, co potřebujeme. Že se přemístím do svatyně hospody, mě zajímá, co teďka bude říkat ten jeho učeň, jo. Vlastně. Teďka tady přijdeme. Ještě asi na sebe schválně vemu. A teď jsem tvůj mistr, já... počkej, ještě si vemu schválně takhle do ruky. Jen tak ze srandy, jako skvěle, co to udělá. Ten jeho katalyzátor. Oh, hello. Why, of course I don't mind teaching you sorceries. But now that you've located Master Logan, I can't imagine that I can be of much help. Jasný, a tady ještě stále od něj můžeme nakoupit. Ještě tenhle ten duševní oštěp by vůbec nebyl špatný, no ale 40 tisíc. Goodbye then. Do stay safe. No, neříká nic. Vůbec ani neřeší, že máme jeho oblečení. Vlastně. Tak. No. A my se teďka přemístíme se do farnosti nemrtvých. A půjdeme se kouknout tam, co jsme zabili tu první hydru. No. A tam se dostaneme nejlépe tudy, že jo? Použiju běh.
pic. Jedna rána je po tobě. Přes černokořenou zahradu. Tady takhle volně spadneme. Aby se nám nic nestalo. Oh, to tady je. Do kotlinky, tak. Si to takhle se skáčeme. Hop, hop, hop. A protože poběžím vodou, tak si dám železný prsten, nasadíme. Tady jsou všude ty golemové, že jo. Já se s nima teďka tady nebudu moc zabývat s chlapcema, jenom je poběhnu. Protože... Potřebujeme se... Tady jsme zabili tu hydru. A teďka půjdeme tady dozadu, do toho místa. Vlastně zachránili tu dask překladu. Maria, vlastně to se večernice, potemnice vždycky pletu. Soumračnice, tak. Obrat mrtvolu. Vidíte, a tady máme vlastně její háv a koruna soumraku, to je určitě super věc, to určitě chci si nandat. Protože obdořuje nositele zvýšenou citlivostí k magii, jo? Takže určitě pokud budeme čarovat, tak se nám tahleta věc bude hodit. A jelikož jak jsme šli do těch vevodových archivů, tak já jsem vám říkal tam, jak jsme zabili toho modrýho golema, tak nám z něj vypadla tahle ta poškozený přívěšek. A díky tomu poškozenému přívěšku tady můžete prozkoumat tuhle tu věc. Přátelé, a to je vchod do DLCčka dalšího, zahrada svatostánku, tady si uděláme save. Tak. No a já bych se měl teďka připravit trošičku na boj. A taky si říkám, už bych mohl sundat tenhle ten prsten. Eventuálně uvidíme, ještě si ho nechám. Ještě chvilku si ho nechám. Zkusíme. Poskytuje další sloty pro naladění. Zkusíme ho použít. V tuhle chvíli si dám katalyzátor. Naladění magie 100, ten má 180 a ten 170. No, tak asi zatím použijeme tuhle stovu, budeme používat. To je fakt superová. Naladíme si magii. No. Samonaváděčky. Jasný. Jo, a já nemůžu mít ten duševní oštěp, tenhle ten velký a ani tenhle ten, jo. No, tak velký, těžký, jo, hold. Budeme to muset prubnout
mám to muset probnout s ním. S velkým těžkým. Ještě jsem se chtěl podívat, který oblek má obrnění proti bleskům. Se nejsilnější. 34, tenhle ten. Mhm. 35, jo. 54. No, tak to asi si teda vemu. Tak asi použijeme tenhle ten, no. Zkusím si k tomu vzít kalhoty. Kamenný, co mi to udělá? To je šílený roll, teda. To je šílený roll. Asi zkusím dát tyhle věci pryč. Je to trošku lepší, ne? Nebude. Zkusím dát rukavice a kalhoty dát pryč. No, to mi tak... To mi tak přijde na stejno. No, zkusíme to. Jdeme na to, přátelé. Pozor, útok. Hej, kámo. Nás jako zbržďuje. Takže ten roll mám úplně špatný jako. Ty bláho. Se musíte uhnout. A teď bych mu chtěl useknout ten ocas. Ne, epa. Už mě zabil. Epak. S tímhle rolováním to moc nepůjde. A navíc jsem si ve zmatku nestihl přehodit zbraň vůbec. Nepak, takže to bude muset jít bez kalhot. Zkusíme to jenom takhle, schválně. Ty duše, ale tady kávo. Teď.
No, to nevím, jestli se mi povede mu ten vodca sejmout, teda. Zkusím si vzít jiný brnění, že tohle není moc teda. Nechám si to krystalový. To bylo v pohodě, Tak, nebudu zatím ani kouzlit, zkusím useknout ten vocas, jo. V první řadě se snažím seknout vocas. Tak. Ješkovi oči. No. O nějaký už jsem přišel, teda chtěl jsem si je zebrat, ale nepodařilo se, že jo. Ono jako se dá zabít jako dobře, jo, ale když se mu chci dostat na ten ocas, tak to je jako, to je trošku problém. Tak uvidíme. Kašlem na souly. Tohle potřebuji přesně, nesmíte zůstat v tom, tohle potřebuji, aby udělal. Tak, teď. Pryč, od času. Přesně, a pojď, na mě, ještě jednou, vzlítni. Oh, nevidím nic. Nehraju. Nehraju s tebou. Oh. Se. Už mě zabil. To je hrozný s tou kamerou, takhle u té zdi. To ne teda, to opravdu ne. Vlastně mi nelíbí. No, chce to obouručně a do ocásku pěkně. My jsme mu ho usekli. Jak udělá takový ten nálet na vás, jakoby, jo. Ale ne. Vás jako zpomalí, jo. Au. Nechutnej. Jasný. Dobrý, no. Zvířák. Však my na něj vyzrajem. Na chlapíka. Ne, nemůže se nějak rozehrát. Takže bychom mu ocásek jako nedali.
střílí ty blesky, jo. To je nepříjemná věc, jo. Jo! Pojď, pojď, ještě jeden nálet, pojď, udělej, jo, udělej ještě na mě nálet, prosím. Ještě jeden nálet. Trefil, trefil. Jo, pojď. Jo. Jo, mám tě. Mám tvůj podsás, ty. Příšero. Nevadí, nevadí, dostali jsme tvůj ocásek. Hustý. Koukneme se, co nám to z něj padlo, že jo? To jsme přesně potřebovali. Ocas strážce, přátelé, sledujte. Vidíte? To je jako, druh byče, čo? Nicméně vrátíme si tady sudlici Černýho rytíře, tak. A jdeme na něj. Zkusíme na něj čarovat tentokrát, aby jsme ho zabili. No, jasně. No nic, budeme muset rozsekat, no. Žádný čáry, máry. Zkusíme na něj ještě velký, těžký duševní šíp použít. To udělá. Oh. Jasně. No, moc mu to neubralo. Teda, tak to na něj platit nebude, na chlapce. Přátelé, já se s vámi rozloučím, protože koukám, že čas se nám uchýlil a dáme si ho v dalším díle. Mějte se zatím fajn.